Hostem dnešního podcastu je moje kamarádka Evička Hajková, která je zároveň specialistkou na preventivní uh, funkční medicínu a výživu. Uh, je to také autorka knihy Hravě o živé stravě a ještě spoustu dalšího. My se k tomu určitě dostaneme. Vítej, Evi. Já děkuji Janičko moc za pozvání. Evičko. Uh, Prozradíš nám, jak se uh, vlastně tady k té, dá se říct, alternativní cestě, ať už se týče medicíny, ať už se týče výživy, anebo i toho, vlastně, jak se živíš podnikáním, jak jsi uh, k tomu dostala? No, dostala jsem se k tomu přes svoji maminku, bych řekla, protože a přes svoji prababičku a babičku, protože všechny uh, vlastně byly svým způsobem blinkářky. A jako malá holka už jsem viděla moji maminku, která sice byla pedagoška, ale k nám domů chodilo neustále kvanta lidí a ona prostě nějakým způsobem je léčila. Jo? A takže už jako malá jsem tam viděla třeba paní s rakovinou štítné žlázy, která vlastně maminku moji přežila. Ještě do teďka, že maminka umřela před třemi lety, bohužel. A, nebo holčička z naslouchadly, která byla o něco mladší než já a za rok prostě odešla bez naslouchadla. A, takže jsem to tak jako absorbovala a říkala jsem si, anebo cítila jsem vevnitř, že e, Takové to moje poslání je zřejmě také pomáhat ostatním lidem, zvířatům, takže jsem velký jako milovník koní, e, psů a koček. A takže si myslím, že od, primárně od své mamky a vlastně to pokolení z její strany, protože i moje sestra vlastně se tady tímhle s tím zabývá výživou a e, takovou prostě komplexní medicínou. A potom, ale to hlubší, to hlubší vnímání, vlastně, o čem to zdraví je, jsem pochopila až v Ekvádoru, v pralese, v amazonském, kdy jsem si prošla takovou dosti, dosti hlubokou prací sama na sobě, s rituálem, s rostlinou, která se nazývá ayahuasca a tam jsem pochopila, že to není jenom, jako být zdravý, že to není jenom o zdravé stravě a pohybu a být venku, ale že to je mnohem hlubší v dnešní době, jo, že, takže tam, tam prostě se ozvala i ta moje duše. Mm -hmm. Ty jsi vlastně v té své odpovědi teď už zahrnula spoustu mých otázek, ke kterým se ještě později dostaneme, protože zejména tedy ten ayahuaskový rituál mi přijde hodně zajímavý. Ty jsi společně s Honzou Vojáčkem, což je funkční lékař, takovou přezdívku má na Instagramu a společně s Žanetou Kremsa, což je specialistka na GAPS terapeutický protokol, kromě jiného, tak jste založili Institut funkční medicíny. Co všechno jakoby, v tom institutu děláte, co tam řešíte a jaké máte výsledky? Tak jak si zmínila, i v tom názvu je to Institut funkční medicíny a výživy, takže se převážně zabýváme, teda, nebo respektive se snažíme vzdělávat odbornou veřejnost, to znamená lékaře, farmaceuty a výživáře. V oblasti právě té funkční medicíny a výživy, která je tady pořád v plenkách. Jo. Ona samozřejmě se vyvinula v USA před více než 30 lety, ale tady v České republice konkrétně není až tak ještě známá. Takže každý v tom institutu z nás tříma určitou funkci, tak aby jsme se snažili to povědomí rozšířit. Nejenom to povědomí u té široké veřejnosti, ale hlavně u té odborné veřejnosti. Takže vzděláváme lékaře, máme pro ně speciální programy, praxi a tak dále, vzděláváme farmaceuty, spolupracujeme s farmaceuty a vzděláváme výživáře. To je jedna část. A druhá část je právě klinika, kde tedy řešíme, ta funkční medicína řeší převážně chronická onemocnění. Nejedná se o akutní medicínu, takže akutní stavy neřešíme. A takže chronická onemocnění od autoimunitních onemocnění, endokrinologických onemocnění, kardiovaskulárních, nadváhy, obezity, exémy, alergie, potravinové senzitivity, potravinové intolerance. Takže tohle všechno uh, řešíme s lidmi. A jaké máme výsledky? Řekla bych, máme takové interní statistiky. Řekla bych, že 60%, zhruba 60% klientů, kteří jsou s námi v kontaktu a spolupracují delší dobu, není to prostě tak, že někdo přijde a my mu dáme konzultaci, on udělá nějakou práci měsíční a tím to hasne, jo, tak o tom to není. Jsou to opravdu, k nám chodí motivovaní už lidé, kteří mají ta, ty problémy chronické a ta konvenční medicína nebo cítí, že ta konvenční medicína jenom o tom, že jim nasadí léky a nějakým jiným způsobem to neřeší a ti lidé cítí, že nechtějí na těch lécích být dlouhodobě. Takže my jako samozřejmě jim neřekneme, vysaďte všechny léky, to, to ne, ale je to dlouhodobá práce a z těch 60% klientů ty zpětné vazby jsou, že ty symptomy, se kterými s námi přišli, tak buď to odezněli úplně nebo se mnohem zlepšili. A těch dalších 40 tak tam jsou buď bude to delší spolupráce, že ty třeba symptomy ještě neustaly natolik, aby ten klient se cítil tak, že mu to nezasahuje do toho každodenního života. A jsou i třeba procent, bych řekla takových 5 5 až 10 lidí, kteří k nám přijdou, ale nejsou až tak namotivovaní a nejsou ochotní dlouhodobě na sobě opravdu tvrdě pracovat. Takže ti možná to naše doporučení někde dají do šuplíku a už se k tomu třeba nebo respektive není pro ně ten vhodný čas ještě. Uh -huh. um, je to možná tím, že lidé jsou v dnešní době zvyklí na to, že přijdou k lékaři s nějakým problémem a chtějí opravdu rychlé řešení. Uh -huh. jo, vyřešte to za mě. Dejte mi prášek a já se o to nechci starat, ale když to ta funkční medicína je úplně o něčem jiném. My se tady bavíme o funkční medicíně a ještě jsme neřekli, co to vlastně je, tak uh, vysvětlila bys, co je tedy ten pojem funkční medicína, co všechno se v tom skrývá. Tak ta funkční medicína jedná se o. Komplexní medicínu, která je evidence-based, to znamená založená na důkazech, takže nejedná se o žádnou alternativu, protože tady slovo v Čechách alternativa mi přijde, že je takové nešťastné, protože jiné směry medicíny než té konvenční nejsou nějak tady v České republice regulovány, tak jak je tomu například v Austrálii nebo v UK, kde jsem praktikovala. Což mi přijde jako škoda a myslím si, že teď už to i řeší právě zákonodárci naši, takže snad to nějakým způsobem pořeší a myslím si, že to bude jedině dobře. A ta funkční medicína řeší chronická onemocnění a z toho komplexního pohledu, to znamená, že v žádném případě se na toho člověka nedívá jenom jako z pohledu Jenom kardiologie nebo diabetologie, nebo endokrinologie nebo gastroenterologie a zahrnuje do té práce na tom klientovi mysl, duši, spiritualitu, environmentální zátěž, výživu, všechny tyhle ty velmi důležité aspekty našeho života, které nemůžeme oddělit. Prostě nemůžeme oddělit tělo od mysli, nemůžeme oddělit mysl od duše, nemůžeme oddělit naše fyzické tělo od prostředí, ve kterém žijeme. A nemůžeme ani oddělit, co se týče třeba zdravotních problémů jedné části těla, přesně, tak se zdravotními problémy jiné části těla, protože se, je to opravdu jako propojená nádoba, podle mě, a musí se to přesně řešit komplexně. Já bych chtěla ještě k té úspěšnosti. Já jsem loni zaznamenala tu aféru prostě ohledně různých jako alternativních. alternativních Právě způsobů léčení. A když jsem si četla ty diskuze, tak se tam často jako objevovaly takové komentáře typu: No, já jsem za to zaplatila tolik peněz, ale nepomohlo mi to. Ano, když se nad tím člověk zamyslí, tak jako, když jde k běžnému lékaři, tak jaká je tam úspěšnost vyléčení? Jo, já si myslím, že ta úspěšnost, ty jsi tady říkala, že 60%, někdo si řekne, no já zaplatím tolik peněz za konzultaci a ne, nejsem si jistá, že mě to vyléčí, ale mě by docela zajímala jako úspěšnost u běžných lékařů, protože tam se nedá mluvit často ani o léčení. Tam se opravdu dá mluvit o tom, že vám předepíšou prášky Řeší se tím symptomy, ale neřeší se tím ta příčina. Což vlastně spousta lidí kolem mě pozoruje, že berou dlouhodobě prášky, myslí si, že jsou tím vyléčeni nebo že se tím tedy potlačil ten problém. Ten se potlačil, ale ta, ten, ta vlastně, ten kořen toho se neřeší. Jak jsme si už říkali, v dnešní době opravdu na sebe menší příznaky různých onemocnění se hned bere prášek. Nechceme prostě dát tomu svému tělu čas, nechceme mu dát čas se uzdravit. Uh, co ty si myslíš, nebo asi vím, co si myslíš, ale co tedy říkáš na to uh, dnešní opravdu jako prášek na všechno? Uh, že přijdeš k lékaři a je velmi malá pravděpodobnost, že když tam přijdeš s nějakým problémem, tak odejdeš bez předpisu Na nějaké léky. Tak to si myslíš tedy o tom vlastně nadužívání léků a jaké léky třeba jsou nejvíc problematické? Jsou to třeba antibiotika nebo. Uh -huh. Těch nadužívaných léků je spousta, k tomu se dostanu. Každopádně, přesně jak jsi řekla, ta dnešní medicína bohužel, nechci říct ve všech případech, ale ve většině případech neřeší právě tu příčinu toho onemocnění což ta funkční medicína řeší. Jo? Takže my s tím člověkem opravdu jdeme do uh, tak hluboké anamnézy, kdy si děláme, používáme nejrůznější nástroje jako časová osa, metrix, opravdu jdeme až do prenatálního období, od, z prenatálního období až do současnosti a snažíme se identifikovat hlavní, příčinu, hlavní příčiny toho, proč tomu člověku se děje to, co se děje. V té klasické medicíně na to není čas. Prostě ten lékař má na člověka 10-15 minut a není schopen tohle z toho pojmout. Jsou lékaři, což bereme jako úplně takové, takovou krásnou zprávu od lékařů i mladých, právě vystudovaných. Kteří mají zájem, projevují zájem o tu funkční medicínu nebo o tu komplexní medicínu a uvědomují si, že pokud by v tom systému pracovali delší dobu, tak prostě by vyhořeli. Že ta mladší generace, už jako tvoje generace, tak velmi dobře cítí, co je dobré a co ne. A takže ty léky samozřejmě nechtějí e, předepisovat, protože vidí, že to k ničemu dlouhodobě nevede, a, e, ale na druhou stranu musím říct, že ti pacienti nebo klienti tam přijdou a řeknou, no jo lékaři, tak mě teď, teď bolí v krku, jo předepiš mi ten lék, protože já tě platím, jo já platím zdravotní pojištění, takže jsi za to placený, takže mi předepiš. Oni vlastně chtějí, ti lidé, ten lék tu pilulku, která potlačí ten symptom, protože jim je třeba mnohdy tak uh, zlé, ale už si neuvědomují, že ten lék právě jim z uh, dlouhodobého hlediska poškuzuje játra, ledviny, další orgánové soustavy. A co se týká těch uh, nadužívání léků, uh, tak uh, tam je krom teda antibiotik, že, které mají velký dopad uh, nejenom na životní prostředí, ale i ten střevní mikrobiom, tak uh, jsou to léky na bolest. Jo, takový ten Ibalgin uh, i paraleny prostě jsou nadužívané, a člověk si to může koupit v lékárně bez, bez předpisu. A opravdu někteří lidé prostě si berou ty léky i na spaní a prostě jakákoliv menší bolest, tak si řeknou ne, která vlastně je signálem toho organismu. Zastav se něco je špatně. jo, jo dej, dej tu pozornost dovnitř, něco se děje, tak to vlastně řeší tím lékem a dalším velkým problémem jsou masti. Jo, třeba ty uh, masti jako Voltaren, uh, proti bolesti na klouby, protože oni v mnoha případech vůbec se nevstřebají ani do té kůže a potom ty se půjdeš osprchovat a vlastně všechny tyhle ty látky chemické jdou do odpadních vod a teď nedávno vyšla studie a ví se, že prostě nejsou odbouratelné ty látky a prostě koluje to v tom životním prostředí a má to vliv nejenom na živočichy, ale samozřejmě zpětně na naše, na naše zdraví, takže Tyhle stryčky třeba bych asi vypíchla, plus ještě antidepresiva. Mm -hmm. Jsou taky z mého pohledu nadužívané. Co nám vlastně tělo, naše tělo tou nemocí chce říct? Dá se to brát vždycky tak, že když cítíme, že jsme nemocní, takže nám to tělo chce tím něco říct? Nebo je to občas jenom, že nám chce tělo něco říct? Jak to je? Dá se to tak vnímat vůbec? Já to vnímám právě i po tom svém hlubším prožitku v té Amazonii, že jakákoliv bolest toho těla, ale i srdce a duše a mysli je vždycky signálem toho, té dané soustavy, aby jsme spozornili. A i když se třeba i když tam nejsou nějaké patologie ještě, tak vždycky je to signálem a ten signál potom je silnější a silnější a silnější. A může se třeba, ten signál může být i to, že se třeba nabouráme v autě. A ten signál může být, zastav se, jo? moc ženeš, nebo prostě přibrzdi. Takže je dobrý tyhle signály rozhodně vnímat a snažit se je nějakým způsobem rozklíčovat. Takže ta nemoc, jako nemoc, vždycky, já bych neřekla jako nějakou diagnózu, prostě to tělo dává nějakou bolestí nebo nějakým problémem, nějakým tlakem, signál tomu člověku, že něco není v pořádku. A my jsme si tomu dali nějaké názvy, třeba autoimunitní onemocnění štítné žlázy, anebo diabetes mellitus druhého nebo prvního typu, anebo jsme si tomu dali název ischemická choroba srdeční. Ale je to vždycky signál pro toho člověka, že by měl ze sebou něco dělat a není to právě takové to povrchové, že, se že budu dobře stravovat a budu, sem tam si zaběhám. Je to velmi hluboké. Uh, mě... Vlastně když jsem si tohle uvědomila, to o čem ty teď mluvíš, tak to pro mě bylo úplně, řekněme, jako otevření očí, protože já jsem měla taky zdravotní problémy a vlastně přesně jsem ty signály celou dobu ignorovala, potlačovala a vlastně tím, až to vyústilo taky v nějakou, nějakou autoimunní chorobu, dá se říct, před rokem, ale... Teď opravdu jsem tak citlivá, že všechny tyhle signály vnímám a často se mi stává, když mám třeba nějakou, nějaké delší období opravdu velmi stresové, tak potom, když už se to uklidní, tak většinou týden, dva týdny na to onemocním. Že to tělo celou dobu tak nějak jako jede, takový ten nouzový režim autopilot a potom si řekne a dost, teď si zasloužíš jako odpočinek a já tě donutím odpočívat, protože já bych jinak neodpočívala. Myslíš si, že, že je to možné, když je právě člověk takhle déle ve stresu a potom onemocní, že je tam nějaká spojitost mezi tím? Určitě je a v tomhle případě bych řešila, proč jsi takhle busy, nebo proč se děláš takhle busy, začím za se ženeš, mm -hmm. co, je, co, je, tou hlavní příčinou, jo, a můžeš třeba zjistit, nebo to je u hodně lidí, že, že vlastně sami sobě si chtějí něco jako dokázat, jo, a někdy to pramení z dětství, že třeba rodiče měli velké tlaky na výkony těch dětí, někdy to pramení ze školy, že právě ti učitelé, ani ne rodiče, ale ti učitelé uh, měli Tlaky na ty žáky, na ten výkon. A my sami sebe nemáme dostatečně rádi na to, aby jsme si řekli, když jsem super tak, jak jsem. Mm -hmm. A mám se rád a prostě děkuji ti tělo, že neseš mě tady tu moji duši. A myslím si, že tohle, že lidí právě se ženou. A já jsem takhle sehnala taky, a já jsem asi dejme tomu, jako. Mm, jsem takový svým způsobem workoholik, že mi lidi i z institutu říkají, že Evi, ty máš takovou kapacitu prostě, jo? ale já už jsem si udělala takové ochranné mechanizmy a osekala jsem spoustu věcí, které jsem si sama řekla, že ne, mám se natolik ráda, než bych je, že by mi přišly zbytečné, to ne, ale v rámci toho mého nějakého životního stylu a jak žijeme, v rámci toho, že mám děti doma, a v domácím vzdělávání, tak uh, jsem si sama řekla: Ne, já chci být v balancu, nechci řešit, jestli vstávám v tolik nebo v tolik, jestli mám být tam v tolik nebo v tolik. A našla jsem si svůj takový režim, tak aby mi vyhovoval i mému vlastně, zdravotnímu stavu. Mm -hmm. Já si myslím, že u mě, jak jsi říkala, uh, že potřeba řešit zase tu příčinu, tak uh, já mám od malečka zakódovaný to, že odpočívání, známka lenosti a že se vlastně neustále musí něco dělat. Já s tím teda taky pracuju, ale je pravda, že jakmile dodělám nějaký projekt, tak je pro mě strašně těžký být, nějakou dobu bez právě práce na nějakém dalším projektu. Takže my s Hančou jsme loni dodělali program a už když jsme ho dokončovali, tak jsme si říkali, tak a příští bude knížka. A hned jak ho doděláme, tak si dáme třeba 14 dní pauzu, ale potom hned na tom začneme pracovat. A je to určitě něco, s čím Potřebujeme si myslím obě pracovat, ale přesně je tam to, že od malička víme, že odpočívání rovná se lenost a ty neděláš dost, neděláš dost, nejsi dostatečně dobrá. A to je zase, se dostáváme k tomu, o čem vlastně byl celý ten podcast s Hančou. Mm. Ono, ono je skvělé, jenom jsem chtěla říct to, co děláte, s Haníčkou, jo. že opravdu Děkuji. předáváte ty uh, věci, ty vaše zkušenosti, vaše věmy spoustu lidem, kteří vás sledují, což je skvělé, ale myslím si, nebo já jsem si uvědomila, že sama za sebe, že by to, nebylo, že by to nemělo být na úkor mě sama. Mm -hmm. Mm -hmm. Co teda všechno podle tebe ovlivňuje zdraví? Protože už si na začátku zmínila to, že to není jenom pohyb a strava. To je vlastně něco, k čemu jsme my s Hančou poslední dva roky, dá se říct, došlo, došli, protože jsme si mysleli, že když budeme jít správně, když se budeme dostatečně hýbat, tak by mělo být všechno v pořádku. Ale neuměli jsme pracovat s em emocemi, neuměli jsme pracovat s naší psychikou, a jsme na to obě doplatili. Takže i díky tomu teď vlastně vznikl ten náš program, kde je to všechno propojené. Tak co všechno podle tebe ovlivňuje to zdraví toho člověka, nebo i to nezdraví, řekněme, tu nemoc, potom? Uh, tak my na našich seminářích v institutu um, ukazujeme strom, příklad stromu. Ten strom má, strom je vysoký, má nádhernou korunu, která je, která vykazuje o tom, jestli ten strom je zdravý nebo není zdravý. A vyživují ho kořeny, které nejsou vidět, jsou pod zemí. A každý ten kořen uh, má. Specifickou určitou funkci nabírá ty živiny z té půdy do toho kmene a z toho kmene se to, tak jak, tak jak je krevní řečiště že jo, u nás. Takže když si představíme, že ta koruna, jsme my, to naše zdraví, tak jak vypadáme, tak jak jestli máme prostě pěknou kůži nebo nějaké akné nebo suché vlasy nebo naopak zdravé vlasy tak si představme tu korunu a co nás vyživuje a není to právě jenom ta výživa, to je jenom jedna z částí, ale je to ta environmentální zátěž, protože když si vemeš, v jakém prostředí žili naše babičky, prababičky, tak se to nedá srovnat s prostředím v dnešní době, kdy každý rok prostě oni farmaceutický průmysl vyvine desítky tisíc nových chemických látek, které se dostávají do toho prostředí, což naše prababičky Absolutně nemuseli dílovat tady s tím problémem, že je to environmentální prostředí. Samozřejmě, je to ta mysl naše, jak, jak uvažujeme a jak se o ní staráme. A velkou část uh, hraje i naše duše, která v konvenční medicíně je úplně zabitá. To, o tom se jako vůbec jako nemluví. Každopádně. Ta duše by měla být propojená s naší myslí a s naším tělem. A pokud my nedáváme nebo neumíme tu duši v nás nějakým způsobem s ní komunikovat, tak tam může být právě, to je ta už hlubší práce, kdy samozřejmě třeba, dejme tomu, 70% populace to, že bude zdravě jíst a hýbat se, tak se jim pořeší nějaké problémy. Jenže tady máme dalších, dejme tomu, 30 populace, kdy z to bohužel nestačí. A těhle, těch 30 potom chodí k nám. Jim nestačí, že jim řeknou jezd zdravě a prostě z celý svých potravin a hýbej se. To je prostě velmi povrchní a s těmihle lidmi musíme jít mnohem víc, více do hloubky. A proto je to i mnohem náročnější. Takže takže ta toxicita hraje dosti velkou roli z toho životního prostředí, právě i z toho jídla. Z vody, téma vody je velké, taky jako kvalita vody. A takže by, by to, od tyhle ty všechny aspekty bychom se, neví, nevýjmenovala jsem teda všechny, bychom se měli starat a hodit se do určitého balancu a přijít si sami na to, jak se do toho balancu, do té rovnováhy dostanu. A to je velmi individuální pro každého, takže není jeden recept prostě pro všechny. Mm -hmm. uh, mluvila jsi i o důležitosti vlastně přesně duše a mysli. Uh, já často přemýšlím nad takovou otázkou, protože když my teď tady posloucháme, jak naše prostředí je zamořené a jak naše vody jsou téměř otrávené a tímhle vším se jakoby stresujeme, uh, co je pro člověka lepší? Je pro člověka lepší opravdu jako řešit, jo, tak tyhle vody se nemůžu napít, protože ta nebyla přefiltrovaná, tohle jabko nemůžu sníst, protože to není bio, anebo si nastavit tu mysl na to, že ta voda je pro mě úžasná, ta, i když v té vodě jsou nějaký třeba chemikálie, nějaký prostě pesticidy, ale já sama sebe přesvědčím o tom, že ta voda je prostě čistá a úžasná. Myslím si, že to je pro mě lepší, než opravdu jako úzkostlivě řešit, jestli tady v tom není nějaká chemikálie, jestli tady potom nepřiberu a tak dál. Myslím si, že ta mysl je jakoby nad tím, nad tím zbytkem? Myslím si, že ani jedno. Že ani ten strach, Teda, což je emoce velmi negativní, to znamená ta fobie, že se napiju prostě špatné vody. Ani svým způsobem, ignorace nejsou cestou, že bychom si měli najít určitý kompromis, tak, aby jsme se zbytečně nestresovali, že žiju prostě v nějakém toxickém nebo respektive znečištěném prostředí. Na druhou stranu, se snažit ovlivňovat to, co můžu ovlivnit v dané chvíli, a případně to neustále zlepšovat, ale nestresovat se tím, že nemám zrovna nějaké filtry na vodu a prostě mám nějaké plastové butelky doma, ale být vědomý. Dát tomu pozornost, tomu vědomí, že jsem si vědoma toho, že něco není ideální, ale zrovna teď dělám to nejlepší, co mohu, takže a postupně třeba se dopracuju k dalším stepům, abych mohla eliminovat to, co třeba není úplně v pohodě spousta lidí, nebo třeba naše rodina, dám příklad, my to řešíme tak, že vždycky se přesuneme do prostředí, které nám dělá dobře, do čistšího prostředí, které opravdu evidentně na nás má velký vliv a takže potom nemusím řešit takové ty menší věci, jo, ale, ale jsem si vědomá, že ne každá rodina má tohle to prostě je to možné, takže řešit to, udělat nějaký kompromis, a nemít strach ani, ani ne, ne, nebýt jako ignorant. Mm -hmm. Já si myslím, že tohle je důležité právě pro ty, uh, pro které to, co se tady dneska dozví v tom podcastu Novinka, protože uh, člověk vlastně postupně zjišťuje, že většina věcí, kterou doteď dělal a většina věcí, který doma má, vlastně pro něj nejsou dobrý. A když zjistí, že voda je špatná, plasty jsou špatný, na teflonu by neměl smažit, tak si řekne, no já se na to můžu vykašlat, mm -hmm. protože já vlastně ať už dělám, co dělám, tak nikdy to není dost dobrý, protože vždycky potom zjistím, že prostě tady to mě může zabít, tady to mě může zabít a přesně, když ten člověk dělá aspoň něco, když se snaží dělat to nejlepší, co může v té dané chvíli, tak je to daleko lepší, než nedělat nic. Um, co se týče té kvality vody, o které jsem mluvila, jak jsme na tom v Čechách s kvalitou vody? Já vím, že ty se o to hodně zajímáš. Uh, je u nás potřeba vodu filtrovat, případně co říkáš na takový ty klasické filtry, nebo jak třeba vodu filtrujete vy? No, voda je velké téma a kdo to sleduje, tak je si vědom, že. Tu kvalitu a čistotu vody nelze ignorovat už v dnešní době, a že ta kohoutková voda, kterou pijeme a která je třeba doporučována před samozřejmě vodou, kterou si kupujeme v plastech, že jo? <laughs> ta plastová voda, tak uh, ani ta není úplně v pořádku. Uh, jsou samozřejmě místa v České republice, kde ta voda je kvalitnější. Každopádně víme, že ty testy, které se provádějí, tak, tak se netestuje všechno. Jo, třeba taková ta hormonální zátěž, která je převážně z antikoncepcí a z dalších léků hormonálních a dostává se do vody, tak zatím i neumíme dostatečně kvalitně filtrovat. Mikroplasty, tak ty si odfiltrujete třeba i nějakou jako britou. Nano, nanočástice plastů, které se vyskytují běžně, tak ty už, ty, už jsou tak malé, že potřebujete prostě kvalitnější filtr. To znamená, že vlastně z té kohoutkové vody my do sebe dostáváme kromě těch organických nečistot a anorganických i plasty, které jsou hormonální disturbanty. To znamená, že nám opravdu narušují hormonální systém a z mého pohledu, pokud si určitě všichni si všimli, že v dnešní době je velký problém takových těch mužů, kteří jsou až jsou takový sfeminizovaní jo? z žen štělí. A když to takhle pozoruju a z těch studií, které sleduji, tak mým takovým Výstupem je, že opravdu ty plasty a naše plastová planeta, když to přeženu, tak má velký právě dopad na, na to, že muži vlastně nejsou muži v dnešní době a i problémy s fertilitou v dnešní době. Jo. Takže jak ty plasty vlastně teda působí, samozřejmě se liší plast od plastu, mm -hmm, asi různé mm -hmm. druhy, ale co teda je ten hlavní problém plastu? Oni narušují nějak naši... Hor na, naše hormony. Naše jo? hormony. Přesně tak. Takže narušují uh, hormony, krom, krom jiného. Ale není to jenom problém plastu, je to problém třeba i opalovacích krémů, které jsou nadužívány. Jo? Jako je to, je to velké, široké téma, nejedná se jenom o plasty a o vodu. Mm -hmm. Takže za mě opět, uh, pokud můžete tak filtrovat kohoutkovou vodu, pokud kupujete si vodu, tak nejlépe ve skle, třeba tady tam minerálku, co máš, jo, tak prostě ve skle, tak je super způsob, ale samozřejmě pro některé lidi to není finančně dostupné, um, takže ten filtr z dlouhodobého hlediska, ano, je to nějaká určitá investice, ale rozhodně se vám to vyplatí. A co všechno teda v té dnešní kohoutkové vodě, to, co bychom pít neměli, to, co by v ní nemělo být, tak co se tam všechno jako dá najít? No jsou tam rezidua pesticidů například, krom těch plastů, o kterých už víme, ale do uh, donedávna se to ani netestovalo, takže my vlastně ani nevíme. <laughs> Dokud neuděláme testy opravdu, dejme tomu na vše, uh, co by mohlo v té vodě být, tak nebudeme nikdy vědět, co přesně. Ale vypíchnu tady ještě rezidua pesticidů a Pesticidy jsou taky uh, látky, které narušují hormonální systém člověka. Takže uh, opravdu v té vodě najdeme spolu, A i když uh, samozřejmě jsou limity, jo, takže běžný argument je, ale máme limity přece. Ale prostě v přírodní vodě nebo ve vodě by tohle z toho být nemělo. Není to pro nás přirozené, i když to splňuje jakési limity, které byly stanoveny uh, někým si. Ale ten koktejl těch chemikálí, nikdo už. Neskoumá uh, tu, protože vlastně ty látky chemické se kumulují a nikdo už neskoumá vzájemnou interakci těch chemikálí, které v té vodě jsou. Takže oni se zaměří do, dobře, rezidu a pesticidů. U tohohle pesticidu by tam mělo být dotolika, ale už nikdo neskoumá vlastně tu synergii a jak ty chemické látky se uh, navzájem vlastně reagují a co způsobují v tom lidském těle. Ty jsi předtím zmiňovala i to, že v té vodě jsou vlastně zbytky léků. Takže dá se říct, že my, i když neužíváme žádné léky, ale pijeme kohoutkovou vodu, která je právě zatížená těmi zbytky, zbytky léků, takže třeba vlastně užíváme antidepresiva přes antibiotika, tak. hormonální antikoncepci, aniž bychom o tom věděli. Přesně tak, i když samozřejmě další argument, že je to v odpadní vodě, že ta odpadní voda jde do řek. Jo, takže tak když se podíváte, třeba když se um, budete bavit uh, s rybářstvím České republiky, tak oni vám řeknou, že v některých místech je problém, že třeba jsou jenom samice, že už že se nerodí samci. Jo? A právě to z důvodu tohohle, že ty odpadní vody jsou znečištěné a ty odpadní vody jdou uh, samozřejmě do těch řek a ten cyklus uh, celý té vody, tak. Uh, prostě se dostává se, ty, ty škodlivé látky se dostávají i do té pitné vody. Takže jako určitě je to jeden z problémů, který by se měl řešit. Ministerstvo životního prostředí, jestli je o tom vědomo, každopádně jejich takový výstup je, že ty filtry jsou natolik drahé, že se jako, že na to prostě nemají peníze, aby se nějakým způsobem ty filtry uh, obměnili a zlepšily. a takže... My jsme na jednom našem workshopu, kde jsem právě mluvila o filtrování vody, měli jednu účastnici, která dříve pracovala právě v čističce odpadních vod, a ta mi tvrdila, že. Uh, vlastně ty filtry jsou k ničemu. Že tam jsou stejně látky, které uh, ty filtry nepřefiltrují a že z toho důvodu ona radši pije uh, vlastně tu kohoutkovou vodu nepřefiltrovanou. Uh, myslíš si, že je stále lepší pít tu přefiltrovanou vodu i v takovém případě? myslím, Přiznám uh -huh. se, že nejsem na to odborník, nejsem na to nastudovaný, já myslím si, že mluvila o radonu, nejsem si jistá. Uh -huh. uh, no, můžeš si udělat test, uh, můžeš si tady je spousta... Už společností, firm, které ti otestují kohoutkovou vodu před filtrací a po filtraci. Samozřejmě, musíš specifikovat, na co všechno chceš tu vodu otestovat. A aby ty výsledky nebyly zkreslené, za mě určitě filtrovat, protože tam máme ty výsledky před filtrováním a po filtrování, že ta odfiltrovaná voda toho obsahuje mnohem méně. A my třeba, jak se ptala, co my doma používáme pro někoho možná hardcore a extrém, ale my si doma vodu destilujeme, to znamená, že máme destilátor, který nám za tři, zhruba tři a půl hodiny nadestiluje pět litrů vody. A takže tam jde ten proces, je to stejný proces, který je v přírodě, že naprší, odpaří se, takže to kapalné skupenství se změní na plyné skupenství, skondenzuje se to zpátky, podobě deště. Takže tohle vlastně my si děláme doma. Teď spoustu lidí řekne, že je to prostě mrtvá voda, nejsou to tam žádné. Ano, ano, nejsou tam žádné minerály, ale tu vodu, jako já ty minerály nedostávám jenom z vody, ale já je dostávám především z kvalitní stravy. Jo, takže samozřejmě do té vody si můžete přidat, my třeba přidáváme mořský fitoplankton, různé nejrůznější ovoce, zeleninu a tak dále. Takže tím samozřejmě dodáváte do té vody, i, nebo pijeme právě i minerální vody, takže není to, že prostě byste umřeli. Jo, my destilátor máme sedm let a nepijeme jenom čistě destilovanou vodu, samozřejmě. Cestujeme a uh, pijeme i další vody. Každopádně um, takhle my řešíme doma vodu. A co si myslíš, že je teda lepší pít uh, vodu z plastové lahve anebo nepřefiltrovanou kohoutkovou vodu? Kohoutkovou. Mm -hmm. Z jakého důvodu? <laughs> no, protože v té plastové lahvi. Uh, Nevíte, jak ta láhev, jak dlouho ta voda tam je, jak je to skladované. Právě víme, že vlivem tepla se ty plasty ještě mnohem více uvolňují do, těch, do, těch, do té vody z té plastové láhve. Takže v tomhle případě bych volila tu kohoutkovou vodu. Ono právě, když si člověk koupí třeba tu uh, plastovou láhev s vodou vychlazenou, tak si řekne, no to nemůže být problém. Teď to prostě tady mají uh, v té lednici, že jo? Ale potom třeba člověk cestuje a vidí, jak ty palety s těma plastovými lahvema stojí někde na sluníčku třeba x hodin, mm -hmm. ale to už je něco, co ten člověk jako si neuvědomí, když si tu plastovou, plastovou lahev s vodou koupí. S kvalitou vody už se souvisí i kvalita půdy. V dnešní době se to hodně řeší v souvislosti vlastně s nadprodukcí, se dá říct, řepky. Jak si na tom stojíme s půdou? Je to opravdu tak situace tak kritická, jak se často podává, nebo, nebo to není tak strašné? Nejsem expert na půdu, abych znala vzorky půdy každopádně, když to vnu um, z toho, co jsem si zjišťovala, informací. A tak třeba, když srovnám půdu v Austrálii a půdu tady v Evropě, tak samozřejmě ta půda Evropská je mnohem více vytížená a vyčerpaná než v Austrálii, což je obrovský kontinent, a ta půda je tam velmi v určitých místech, je velmi bohatá na, na živiny. A tím, že opravdu to zemědělství, z toho zemědělství se stala robotika, a ta půda není ošetřovaná natolik, aby prostě jsme ji dodali zpátky ty živiny, která ona potřebuje, nebo nedáme jí čas k té, k té regeneraci, tak samozřejmě i ty plodiny, které se tam plodí v té půdě, ať už jsou bio nebo nebio, tak nemají tolik živin, které by tak jak třeba dejme tomu před stolety. Takže nevím přesně, jak jsme na tom s půdou. Každopádně třeba v Austrálii, když jsme teď byli, tak to téma mě velmi zajímá, takže jsem se setkala tam s jedním odborníkem na půdu a ten mi vysvětlil, že půda má svůj vlastní mikrobiom, že je velmi důležité, jaké bakterie tam jako žijou, takže když si to, můžeš si to srovnat se střevním mikrobiomem, že tam je určitá dysbioza v té půdě, pH je velmi důležité, že jich chybí ve většině případů magnézium, že třeba když dodáváme, dejme tomu, hodně vápníku, jo? takové ty skořápky a tak dále, takže se vytlačíme další minerály. Úplně přesně, jak to funguje v tom lidském těle, tak to funguje s tou uh, půdou a byla jsem z toho jako velmi unešená a vím, že je to, prostě, že, se, že existuje, existují společnosti, které ti otestují půdu, řeknou ti přesně, um, ty poměry, poměry minerálů jsou velmi důležité, tak jak v našem lidském těle, že není, když ti otestuju, já nevím, uh, hořčík, vápník, prostě zinek, tak dobře, tak mám nějaké hodnoty, ale poměry těch minerálů jsou velmi důležité, uh, to samé se měří v té půdě a na základě těch výsledků oni potom jsou schopni doporučit, dejme tomu, potřebuješ té půdě dodat tohle nebo tohle. Takže uh, Nevím, jak jsme na tom jako s, s českou půdou, každopádně stačí se podívat na ta pole, jak jsou vytížená a rozhodně to asi není nic, co by, co by jsme mohli srovnat, dejme tomu, před třeba 50, 60 lety. Ono, když nás poslouchá člověk, který se opravdu o tohle doteď nezajímal, tak si říká, jaká je to strašná věda vlastně, ať už se, týče, ať, ať už se to týká životního prostředí, vody, naší výživy, ale řekněme před sto lety, by se o to běžný člověk vůbec nemusel zajímat, protože ta příroda byla taková, jaká si měla být. Nebyla zničená tak, jak ji ničíme teď, ale opravdu v dnešní době, kdy je všechno přesně automatizované, kdy všechny zvířata nebo často jsou chována ve velkochovu, krmena pro ně nepřirozenou stravou, tak do toho našeho těla se zase jako nedostává to, co by se normálně z té přírody do nás mělo dostat. Přesně ta voda je znečištěná, půda je znečištěná, ovzduší je znečištěné. takže v dnešní době bohužel, pokud člověk chce být zdravý, tak by se o tohle měl zajímat právě proto, že my lidstvo jsme tu přírodu takhle, dá se říct, zničili. Uh -huh. A je úžasné, setkávám se s malými dětmi, které, protože mám dvě malé děti, devět a sedm téměř, a jak ty, tyhle ty mladí lidé, jak už jsou jako přirozeně, uh, aniž třeba by rodiče k tomu vedli, jak mají to cítění. Jak uh, teď mi právě nedávno, nebo včera mi maminka říkala, prostě uh, objednala si večeři, něco jí tam jako zůstalo, tak si to nechládat do krabičky. A přinesli to v takové jako polystyrenové jakési mm -hmm. krabičce a ještě v sáčku. Ona říkala, že s tím mě dcera vyhodí jako nežíš, tak to nemůžu. Jo? A normálně si to vzala a dala si to do ubrousku, <laughs> tu krabičku vrátila a říká, já to neřeším. Ale oni moje stejně asi potom <laughs> ale moje desetiletá dcera, ne, to jsem právě, naš, ten, ten, šéf té restaurace kamarád, takže on určitě to jako recykloval. Každopádně, jo, desetiletá její dcera, prostě jako jo, maminka řekne, ono mi s vyhodí. Takže tyhle s tím mladí lidé, oni už to cítí, oni už ví, já si myslím, že je to hodně i výchovou, teda. Um, taky. Je možné, že mám nějaký zase svojí bublině, kde se o to lidi jako zajímají a starají, ale potom, když člověk přijede do jiné části uh, republiky, než ve který žije, tak zjistí, že spousta lidí se o to jako vůbec nezajímá, hmm. že mají, dá se říct, jiný starosti. No, a tady jsem chtěla vypíchnout, že třeba mi maminka řekla, my, já se o to nějak nezajímám, mm -hmm. ale ona jo. Mm -hmm. Takže toto dítě má v sobě. Mm -hmm. Už ne, to je všechy, Samozřejmě, ale je to úžasné, to taky přijde jako super. Um, detoxy. Myslíš si, že uh, jsou v dnešní době detoxy potřebné, protože se setkáváme většinou každé jaro s různými zázračnými detoxy, ať už se jedná o šťávy, ať už se jedná o kokosy, o celerovou šťávu a tak dál. Uh, Viděl jsem nějaký rozhovor na DVTV, kde se vlastně ten odborník snažil vysvětlit, že detox v našem těle probíhá neustále, z toho důvodu není potřeba O, nějak ten detox podporovat. Tak co si myslíš o detoxech? Myslíš si, že jsou potřeba? Pro koho jsou vhodné? Pro koho nejsou vhodné? Hm. Myslím, že zase je takové nešťastné to slovo samotné detox. Um, to jsem se chtěla zeptat, co to vlastně ten detox je. <laughs> no, já, jako já s tím mám taky jako trochu problém. Každopádně je to tak spopularizované, zmedializované slovo, že ho používáme téměř všichni, nikdo má na to už alergie. Ale ano, je pravda, že samozřejmě detoxikujeme, jsme na to nastavení, detoxikujeme dýcháním, vylučováním, pocením, jo, jako močením. Jo, a prostě tohle je forma detoxikace neustále a máme v těle nádherné, krásné, chytré mechanismy, které si poradí se spoustou věcí. Každopádně za mě tím, že opravdu máme to prostředí takto znečištěné a můžeme si za to sami, tak v dnešní době ty detoxikační mechanismy bychom měli podporovat. Nemyslím si, že je pro každého vhodné na jaře nastoupit na nějaké půsty a šťávy a tak dále. Ano, dobře, jaro, očišťujeme se, Příroda se probouzí, ale myslím si, že bychom, nebo respektive, já, to, já se snažím o podporu těch detoxikačních mechanismů neustále jenom tím, že si tu vodu filtruji, jenom tím, že dbám na to, co, co do sebe dávám. A vlastně nezatěžu, snažím se, co můžu ovlivnit, nezatěžovat to tělo těmi toxickými látkami. Nepoužíváme doma konvenční kosmetiku, nepoužíváme doma chemické, hygienické a čistící prostředky. Takže to jsou všechno věci, které každý může podpořit přirozeně své detoxikační mechanizmy. Není zapotřebí, v některých případech ano, samozřejmě, jakože takový větší, dejme tomu větší podpora těch detoxikačních nebo čistících mechanismů. Um, ano, to ano, ale prostě pokud člověk je zdravý, tak by měl být hlavně vědomý si toho, že žijeme úplně v jiném světě než před těmi stolety. Než, než na, těch... na které na který nás vlastně ta Dá se říct, příroda nastavila. Přesně tak, protože my na to nejsme nastavení. A takže ta doba je tak rychlá, že ty naše evoluční mechanismy nemají šanci se vyvinout a protektovat nás dokonale. Takže musíme tomu pomoci. Uh -huh, uh -huh. Uh, ty jsi zmínila ty půsty. Říká si, že si nemyslíš, že uh, by každý jako by měl... Držet půsty, ale není to pro člověka přirozené být určitou dobu v roce bez jídla? Nebo myslíš, že je pro člověka přirozené opravdu mít každý den několikrát denně jídlo celý svůj život? Není to přirozené? Půsty jsou přirozené. Každopádně zase v dnešní době máme spoustu žen, které mají historii třeba anorexie nebo bulimie a tam jako velký pozor, protože tuhle ženu můžeš zase hodit do těch stavů psychických. Takže tam to je pro mě taková velká kontraindikace, tak jako těhotenství nebo kojení, proto říkám, že není vhodná pro každého. To jsou takové asi největší jako kontraindikace a u malých dětí. Mm -hmm. jo, tam taky půsty nejsou ani jako přirozené. A, ale určitě jíme hodně, zbytečně. Zbytečně to, ten, to, to, to trávící ústroj zatěžujeme nějakými pětilí jídly denně stačilo by nám určitě dvakrát denně jíst, jo, maximálně třikrát, někomu stačí jedenkrát a je to velmi individuální, takže pusty osobně doporučuji, i přerušované pusty, jenom prostě pokud máte nějaký zdravotní problém, tak raději se poraďte s někým, kdo tomu rozumí. Ono, Zrovna jsem chtěla zmínit, že se nemusí jednat o 14-denní půst, ale může si člověk dát opravdu buď ty přerušované půsty, je, jo, nebo jeden den. Je, nebo, jo, si na, dát, na nebo si dát jeden den na vodě, nebo třeba vím, že někdo půstuje i na vývarech čistých. Hmm. Uh, ale to už není půst, jo. Jasně. Půst pro mě je opravdu jenom o čisté vodě, hmm. nejlépe té destilované, která nemá ani ty minerály, protože jakmile do sebe dáš uh, vývar, který obsahuje spoustu živin, tak to není o tom, že ty zastavíš ten trávící trakt. Půst je o tom, že opravdu zastavíš trávící trakt, to znamená, po třech dnech nemáš stolici. Nebo po čtyřech, jo, je to individuální. A vývar prostě má v sobě živiny, jo. Takže jsou, ano, říká se tomu půst o vývarech, ale je to spíše odlehčení, nenazývala bych to půstem. A nebo je potom člověku zle, že mu bude třeba chybět sůl, sodík? Často totiž jako lidé, lidi začne bolet hlava právě z nedostatku z nedostatku sodíku. Uh -huh. tam, tam záleží na délce toho půstu, a pokud jako jeden den, tři dny není vůbec žádný problém. Není. Každopádně, pokud se rozhodnete jít na delší půst, tak byste si měli sledovat barvu moči a pokud ji budete mít hodně hodně, kalnou, tmavou tak určitě bych nepokračovala v tom půstu. Takže je dobrý být buď jako sledovaný, nebo to minimálně konzultovat s někým, kdo má zkušenost. To jsem zrovna chtěla říct, že určitě by se lidé neměli pouštět do půstu, aniž by si o tom něco nastudovali. Ale to celkově by se asi člověk neměl pouštět do nějakých velkých změn, aniž by měl nastudováno. Když se bavíme i o té výživě, myslíš si, že existuje výživový směr, který je vhodný pro všechny? Uh, nebo jak člověk pozná, že nějaký výživový směr je pro něj vhodný. Protože já jsem si dřív myslela, že je pro mě vhodná nízkotučná strava. A to jsem si myslela z toho důvodu, že jsem na ní nějakou dobu nepřibírala. Potom jsem začala přibírat, ale cítila jsem se taková jako lehká. Ale když se na to podívám zpětně, tak já jsem se necítila lehká, protože bych byla štíhlejší, ale protože jsem byla hladová pořád. Takže myslíš si, že existuje nějaký výživový směr, který je vhodný pro všechny a případně jak člověk pozná, že ten výživový směr je pro něj vhodný. Hmm. Nemyslím si, že je jeden jediný výživový směr, který je, jako myšleno, výživové směry keto, low carb, high fat, jo, cukr free, vitariánství, veganství, nemyslím si, že je jeden jediný. Myslím si, že primárně, když má někdo problém s jídlem, tak buď to do sebe háže opravdu spoustu zpracovaných potravin, které nejsou přirozené pro naše tělo, nebo má nějaký hormonální problém, ať už se jedná o dysfunkci štítné žlázy nebo jiný hormonální problém, to znamená, že ať už je na půstech nebo není, nebo ať už je vitarian, nebo ať už jí vysoce tučně, tak prostě nezhubne. A takže vždycky je dobré zjistit tu hlavní příčinu, proč třeba ten člověk přibírá, a jakmile ji zjistíme, tak potom můžeme říct, OK, tak v téhle z té době by ti třeba pomohlo to a to. Ale cílem je, aby to tělo jsme dali do toho balancu, do té harmonie, aby mohlo jíst, aby jsme mohli jíst vlastně cokoliv, protože my jsme všežravci a vím, že prostě spoustu lidí mě i za to jako kritizují, že jsem byla vitariánka a prostě teď jako říkám, že jsme všežravci. Nikdy jsem netvrdila, že nejsme všežravci, jsme všežravci. Ale neznamená to, že musíme s proměnutím žrát vše. Můžeme si vybrat, ale to, co si vybereme, tak by mělo být v té nejpřirozenější podobě a neměli bychom se přežírat. To je takový jako hlavní. A teď, ať už se přežíráme z nějakého psychického důvodu anebo přibíráme z, toho, z té hormonální disbalance, tak bychom měli přijít na to, co nám je a potom i podle toho upravit tu stravu. Případě... Já jsem zrovna chtěla namítnout, jak jsi řekla, že bychom měli jíst vše, protože jsme vše žravci, tak um, s tím souhlasím, ale uh, co se týče vlastně dnešní doby, tak to jídlo, i když mluvíme o minimálně průmyslově zpracovaném jídle, jako jsou třeba různé druhy obilnin, tak už nebo i zelenina, ovoce, tak už je to úplně něco jiného, než to bylo původně, než jsme to přešlechtili. Uh, jaký máš názor na tohle? Myslíš si, že stále uh, i tyhle ty přešlechtěné potraviny jsou stále pro nás jakoby přirozené, protože co se týče třeba pšenice, tak ta v dnešní době je úplně něco jiného, než to bývalo. Uh -huh. uh, dá se říct, že tím, že jsem já všežravec, ale ta pšenice vím, že mi nedělá dobře, tak je problém ve mně, že bych si měla něco vyřešit, abych tu pšenici mohla jíst, mm -hmm. anebo je problém v té pšenici? Ne, je problém právě v těch potravinách, jak jsi zmínila. Když se bavím o přirozených potravinách, tak se bavím o těch základních potravinách, které ne, že půjdete do supermarketu a nakoupíte si je, ale snažíte se prostě vyhledávat a to už je mnohem logisticky náročnější a je to další velké téma, kde nakupovat, <laughs> sama víš, mě trvá prostě spoustu času, energie tady v České republice si sehnat potraviny, o kterých bych řekla, OK, jsou jako přirozené, Jo, právě z toho důvodu nějakého přešlechťování a jo, takže rajčata v dnešní podobě už nejsou rajčata, která, která uh, jsou divoká, uh, takže ano, souhlasím, neznamená to, že, jak jsem říkala, že bychom měli jako jíst vše, to ne, a dbát právě na, nebo snažit se uh, omezovat jak kdyby návštěví těch supermarketů, kde asi ta kvalita nebude úplně na vysoké úrovni a najít si menší, nebo my třeba v sezóně to řešíme tak, že si nakoupíme semínka v biokvalitě právě těch starších odrůd, ne ještě těch přešlechtěných a zasadíme si to do možná zase pro někoho jako extrém, ale prostě nás to baví a prostě vidíme v tom smysl. Nikomu to nevnucuju a zasadíme manžel prostě je v tom úplně jako skvělý, protože má tam prostě bio půdu, jo, kterou se hnál a tam si to prostě nasadíme, sklidíme, jo, podarujeme a tady v Čechách v té sezóně se takhle snažíme uh, fungovat, jo. Každopádně um, není to vždycky možné, takže podívejme se na lokální farmáře, kteří to dělají jinak, které, kteří třeba nedodávají do těch řetězců supermarketových. Ano je to více času. Ani bych třeba nedoporučila lidem jako chodit na te farmářské trhy, protože, i tam vám neřeknou pravdu mnohdy, jo? Takže prostě zajímat se o, o, o to, kd, odkaď ta ovoce zelenina prostě, odka, odkaď to je. A teď se zmíněla třeba ty rajčata. Rajčata nejsou pro nás, kteří žijeme v tomhle, uh, prostě v téhle části planety uh, přirozenou plodinou, protože rajčata tady dřív nebyly. Uh, Myslíš si, že je pro nás lepší konzumovat opravdu ty lokální potraviny? A jak moc jakoby do minulosti se dá říct, že tahle potravina je pro nás ještě přirozená, protože ta je tady třeba 700 let. Tahle potravina je pro nás nepřirozená, protože ta, ta je tady teprve 100 let. Myslíš si, že má smysl se i koukat na tohle? Mm. Určitě lokálnost je vhodná, každopádně ten náš střevní mikrobiom se neustále vyvíjí, i tak, jak se právě šlechtí, dejme tomu, ty potraviny. Takže pokud ta rajčata, to je takzvaná epigenetika a nutrigenomika. Když ta rajčata v té dnešní podobě jedli naši rodiče a prarodiče, tak si myslím, že to nebude dělat až takový problém mm -hmm. pro toho člověka. A Ale když třeba já teď konzumuju, dejme tomu, kokosy, které třeba moji rodiče nekonzumovali, tak by tam mohl být určitý problém. Jo? Každopádně, když žiju v Austrálii, tak ty kokosy si dopřávám, protože je to tam lokální potravina v té tropické a subtropické oblasti a takže si je ráda dopřeju a samozřejmě taky třeba není přirozené to cestování neustále, jo, to taky jako není, ale ten střevní mikrobiom se přizpůsobuje těm potravinám, které zrovna konzumuješ a pokud ho máš silný, není tam určitá dysbioza, tak bych se úplně neobávala, jestli ten banán tady v tom prostředí mírného pásma v České republice si dám nebo nedám. Mm -hmm. Um, co se týče biopotravin, uh, myslíš si, že má smysl opravdu utrácet za biopotraviny, protože často jsou velmi, velmi drahé, často jsou dovežené prostě z někde třeba z Itálie a tak dále, jsou zabalené v plastu. A myslíš si, že uh, to má smysl na jednu stranu, a na druhou stranu, jestli se tomu dá věřit vůbec, že je to skutečně bio. Mm -hmm. Tak věřit se tomu určitě dá, protože ty uh, standardy a certifikace, které jsou nastaveny, jsou dosti přísné. V Evropské unii a opravdu ty i sankce jsou dosti vysoké, takže farmáři si málo, který farmář si dovolí dát nálepku opravdu toho lístečku evropského bio, aniž by opravdu na to měl papír. Mm -hmm. Takže toho bych se neobávala, věřila bych tomu, ale jak říkáš, jako velký problém, který vidím, je, když jdu třeba do Bily a jsou tam biorajčata, že to je v tak extrémně prostě obalech. Takže to já bych přišla domů, nakoupím si to a prostě mám tam celý sáček, dejme tomu nějakých prostě obalů. Takže s tímhle tady osobně jako mám problém. A snažím se právě najít nějaký kompromis, jak to udělat, takže samozřejmě nějaké svět bedínek a fresh bedínky a do sklizena sem tam zajdu pro něco a prostě snažím se nakupovat bez obalově. a teď někdy prostě koupím i plodinu, která není jako certifikovaná v biokvalitě s tím, že si se snažím vyhledat, jestli ten farmář prostě postříká, nestříká, čím stříká. A někdy to cítím tak, že raději ulevím té planetě bez toho obalu, než a říkám si, že to moje tělo je dostatečně silné na to, aby si s tím jako poradilo, nebo respektive budu ho podporovat co nejvíce. Ale ty obaly, prostě to je, to je prostě katastrofa. Já s tím naprosto souhlasím. a Přesně potom, když si člověk obedná okurku, která mu přijde v pytlíku a ještě zabalená no, no, v igelitu, prostě. ale je bio, tak z toho nemá úplně nejlepší pocit. No, Nedává to smysl, že jo? Přesně tak. Um, ty máš i e-shop, Puravia, na kterém prodáváš mimo jiné i různé doplňky stravy. Já jsem si tady připravila pár doplňků stravy, které pravidelně užívám. Něk které nebo většina z nich, i třeba jako jiné značky, se dají sehnat u tebe na e-shopu. A když se člověk podívá na ten tvůj e-shop, tak uh... Pokud doteď nakupoval v lékárně, tak asi první, co bude, tak si řekne, že je to extrémně drahý. A nebude chápat, proč by si měl třeba hořčík kupovat za několik set korun, když ho v lékárně může koupit za pár desítek korun. Tak já jsem si tady vlastně připravila několik uh, suplementů, které víceméně pravidelně užívám a chtěla jsem se zeptat tebe, když se tyhle dají najít i u tebe na e-shopu, tak z jakého důvodu by si člověk měl... Dá třeba přednost tomu suplementu, který tam máš ty předtím z lékárny. Tak začneme třeba tímhle. To jsou probiotika GatPro. Ty jsou docela dost drahá, stojí asi kolem 2000, ale já se přiznám, že jsem asi řekněme v půlce, ve čtvrtce. A mám je už dva roky, protože se užívá strašně malé množství. Tak to nevím, jestli budou ještě jako účinná. Já už je neberu teď, protože já jsem je brala, když jsem právě před dvěma lety měla hodně jakoby, trávicí problémy. A teď jako nemyslím, že je potřebu užívat, protože já jim teď hodně fermentovaných potravin a opravdu už jako nemám žádné problémy, mm -hmm. takže jsem to vlastně dá se říct, ani nedobrala. Tak je třeba v masí, v dodá předtím, než jdeš spát, a tak mm -hmm. posílíš svůj ústní mikrobiom. Mm -hmm. a takhle a je můžeš využít. Jaký je tedy prorost? rozdíl? Tady těch mm -hmm. GAT pro, pro někoho extrémně drahých probiotik oproti těm klasickým, které se dají koupit v lékárně. Mm -hmm. Tak já bych to řekla teď obecně, ne v rámci tady GAT pro probiotik, že tu práci, kterou dělám, že k tomu e-shopu jsem se dostala vlastně na poput lidí, když jsem napsala knihu, ve které jsem hravě o živé stravě, které jsem doporučovala konkrétní doplňky stravy v případech, že lidé jsou deficitní, nebo co by si měli řešit třeba na té rostlinné stravě, nebo dávat pozor, tak jsem doporučila určité přípravky a protože jsem tu knihu napsala v Austrálii, ale v češtině, tak lidé se mě začali ptát jako, paní Hajková, ale tady to jako neseženeme, tak jsem si řekla, aha, no tak to je blbý doporučení, že jo, nemoc praktické, takže jsem začala ty takové kvalitnější doplňky tahat z nejrůznějších částí světa do České republiky. Takže tak jsem začala a jde o to, že se jedná o produkty takzvané clean label. To znamená, že nejsou tam přídatné látky, nejsou tam protispékavé látky, prostě snažím se, někdy samozřejmě dělám kompromis, ale ve většině případů se snažím najít firmy, výrobce, kteří jednak ty ingredience nakupují nebo vyrábí v nejvyšší kvalitě Snažím se vždycky i třeba pod Pultově, si tady dělám laboratorní nějaké ověřování, jak už, nebo i, i, klasicky přes zdravotní ústav. Takže jak, jak, kdy to, co se dá testovat, někdy se to nedá úplně jako testovat a někdy ty testy jsou velmi drahé. A, takže ta clean label je jedna z asi z největších rozdílů, když ten člověk zajde si do lékárny a třeba ten hořčík vlastně těch hořčíků je několik typů a každý ten, ten typ hořčíku, třeba tohle je bisglicinát, je dobrý právě na takové zrelaxování, takže proto je to i Good Night Maggie, takže tady nenajdete nic jiného, než opravdu čistý magnézium bez právě těch, těch přídatných látek a ještě vlastně tu kapsli si můžete vysypat, pokud nechcete tu celulózu prostě spolknout, takže si to můžete vysypat. Že to je asi největší rozdíl a samozřejmě, když se tam nepřidávají ty, pro, ty protispékavé látky, tak ten výrobní proces je mnohem náročnější pro ty výrobce, tak aby se to prostě nelepilo, aby prostě ten prášek, když je to třeba v prášku, tak aby opravdu tam nevznikaly hrudky a tak dále, nebo aby prostě ta barva, někdy se tam přidávají nejrůznější barvy, aby to bylo vábné pro ty lidi, že jo, tak to se tam jako vůbec nepoužívá. A proto ten výrobní proces je mnohem náročnější a je mnohem dražší. Třeba se snažím s těmi výrobci i řešit ty plasty, protože já právě s ním mám problém, jo, že vlastně prodávám něco, proti, což se snažím jako omezovat, takže aspoň ta gut pro probiotika už jsou jako v lahvičce, tady rozita, jo? taky je v lahvičce, další věci už jsou jako ve skle. A pořád neustále s nimi diskutuju a na tohle z téma, ať to nedávají do těch plastů, ať to dávají do skla, že i když je to dražší, tak ti lidi to ocení ve finále. Takže tohle je asi největší rozdíl od těch klasických lékárenských. A co si budeme povídat, je to jako velký biznis. Já jsem teď byla v Ženevě na celosvětovém veletrhu Vita Foods, se to jmenuje, a jako byla jsem celkem zhnusená, jo? řeknu to na rovinu, kdy já jsem se tam snažila najít další kvalitní značky Clean Label a byla tam jediná, co mám na e-shopu, byla tam Enzymedica, která je Clean Label, takže ty jsem tam úplně muckala, a říkala mi, že, ještě, že jste tady, proč, tam ne, proč tady není Rozita, proč tady není Organic 3, a prostě je to takový biznis a prostě těch clean label je minimum. Takže pro mě je to velmi časově jako náročné jednat to vybrat pro ty lidi a jednak i to testujeme vlastně na klientech naší kliniky, aby opravdu při jedna věc je jako čistá label a druhá věc je jako účinnost, protože nechci tam prodávat něco, co jako je neúčinné. Že? No to je vlastně věc, na kterou já jsem se tě chtěla zeptat, protože ono je sice teda hezký, že to, nebo většina z nich nebude v plastu, což když člověka zajímá životní prostředí, tak to bude řešit. Je hezký, že tam nejsou protispékavé látky, ale opravdu člověk, který o tohle nezajímá a který opravdu chce ten účinek, ten efekt. Tak jaký je rozdíl, když já si koupím od tebe takovýhle magnézium a když půjdu do lékárny koupím si tam magnézium za pár korun, Jaký to bude mít rozdíl v tom účinku, uh -huh. pokud to bude nějaký mít? Uh -huh. Tak tím, že je to čistší label, tak nebude, nebudeš to tělo zbytečně právě zatěžovat těmi přídatnými látkami. I spousta, jako přidává si i malto což je cukr, takže pro některé ty suplementy nejsou vhodné pro cukr-free lidi nebo pro, já nevím, vegany, vitariány nebo lidi, kteří jsou na GAPS, tak řeší i ty doplňky stravy, protože nejsou vhodné, protože obsahují právě aditivní látky, které jsou zakázané na tom daném nutričním protokolu. Takže i na tom e-shopu to mám rozdělené pro GAPS, Paleo, prostě Western Price a tak dále. A ta účinnost, vždycky je dobré se podívat na, na tu účinnou, na to množství, dejme tomu tady toho hořčíku, v kolika kapslích, jo, a najít nějaký kompromis tak, aby opravdu jsme dostávali do toho těla to, co potřebujeme a někdy je nutné ty produkty i obměňovat. Jo? Ne, jak kdyby ne stykovat s jednou značkou, ale konkrétně u toho hřčíku je velmi důležité ty formy toho hřčíku obměňovat podle toho, jaký ten problém máš a a troufám si říct, že přes 90% lidí, a má nedostatek horčíku. Já se na to ptám, protože vlastně narážíme na tu střebatelnost. Mm -hmm. Přiznám si, že nejsem odborník na suplementy, na doplňky stravy, ale co jsem si tak načetla, tak ten běžný horčík z lékárny má opravdu velmi špatnou střebatelnost a vlastně využít to naše tělo mm -hmm. ho nedokáže využít, mm -hmm. pokud se nepletu. Oproti těm, které ty máš třeba na tom e-shopu, mm -hmm. které naopak dokáže. Velmi dobře využít. Je to mm -hmm. tak? No, a některé třeba ty formy magnézia jsou, uh, prostě máte potom průjem a tak dále, takže jsou kvalitnější formy, které pro ty farmaceutické uh, společnosti jsou právě nákladnější, takže nemají z toho takový profit. Takže oni upřednostní prostě formu, která je OK, která prostě má nějaký účinek, ale prostě už neřeší tu čistotu a kvalitu. Um, a ta vstřebatelnost velmi záleží právě na tom tvém střevním mikrobiomu, mm -hmm. protože pokud jako, mám třeba lidi, kteří přijdou na kliniku a mají třeba 20 suplementů, Jo, já jsem úplně jako vyděšená. Prostě. a nebo třeba jsou lidé, kteří třeba od 20 let, jo, jim 40, tak pořád něco berou. Mm -hmm. jako, a to už mi přijde prostě jako určitá patologie, že vlastně si nedovedou představit svůj život bez nějakého suplementu, což je jako neuvěřitelné, ale je to tak. A záleží právě na tom našem střevním mikrobiomu, protože pokud máme nějakou zvýšenou propustnost střev, máme tam prostě nějaký problém dysbiozy, tak ani nebudeme pořádně vstřebávat. Takže vlastně je to, skončí to v záchodě. Že? Mm -hmm. Takže je dobré opravdu se zaměřit na to, jestli opravdu vstřebávám, když už doplňuju. A nejprve všechno, já vždycky ve většině případů s klientem všechno vysazuju paradoxně, protože mi nejde právě o, o ten biznis, jako prostě vysazuju a pročišťujeme uh, to střevo a potom samozřejmě nasazujeme a v té nejpřirozenější podobě, jo, takže když se podíváš třeba na tu rozitovalý střeští jater, tak není to doplněk, je to prostě olej, a, uh, který je, je moc, moc fajn, jo, takže samozřejmě to magnézium už je už je doplněk stravy, mm -hmm. že to není jako nějaké přírozené? Já vlastně, co se týče ještě těch doplňků, tak celou dobu uh, jakoby i narážím na to, protože já to vnímám tak, že uh, třeba tady u těch Gatpro, uh, tam se píše, že se mají skladovat v lednici. I co nedoporučuje si nechat posílat v létě, protože nevíme, uh, jestli nebudou někde dlouho stát v teple. A teď já, když přijdu do té lékárny, a koupím si tam ty klasická probiotika, která tam prostě mají někde na poličce, kdo ví, jak dlouho. Jsou tahle probiotika vůbec účinná oproti těmhle, mm -hmm. které jsou jako daleko dražší než ta z té lékárny? No, právě, že ta, to, to skladování je velmi důležité. Já vím, že třeba někdo si to objednává přímo z Ameriky, ale tam opravdu musíte, kdokoliv vám to posílá, prostě dbát na, ten, na tu přepravu. Takže my to teď v letních období máme vložky, mám tam nakoupeno, nevím, kolik, prostě tisíc vložek, prostě chladících vložek. A ten výrobce deklaruje, že prostě i kdyby jsem neposílala s tou chladící vložkou, oni jsou, dokud jsou uzavřená, tak oni jsou speciálně balená, že ta, ta, um, kdyby ta, potence těch probiotik, těch bakterií je minimálně ztracená. Jo? Každopádně, jakmile už to otevřete, tak nedoporučuji s tím cestovat. Mm -hmm. jo? Takže potom jsou gut pro i v kapslích, právě na tyhle ty účely, které nemusí cestovatelské, nemusí být v lednici, takže tahle jsou dosti senzitivní, takže po dvou letech, jo? jak si říkáš, že máš dva roky, tak už ta účinnost bude jako mnohem, neříkám, že nebude žádná, ale bude mnohem nižší. Mm -hmm. Takže určitě se ptát na způsob skladování a způsob přepravy, ale když se přepravuje v rámci České republiky, my třeba posíláme, je to, že lidé to mají na druhý den a Někdy se stane, že se to nevyzvednou, jo, takže to je třeba přes víkend, je to někde na zásilkovně nebo něco takového. Nemusí se obávat, jo, a, ale i přesto, že ten výrobce mi uh, deklaruje tohle, tenhle ten statement, že uh, zaručuje tu účinnost, tak já to posílám i s tou chladící vložkou. Mm -hmm, mm -hmm. Um, už nás trošku tlačí čas, já si chci dostat k tomu, na co určitě všichni čekají, protože ty jsi jedna z mála lidí, které já osobně znám, kteří uh, zažili ten ayahuaskový rituál v Peru. Byla jsi v Peru, pokud Ekvádoru v Ekvádoru. Mm -hmm. um, jaký to byl pro tebe zážitek, proč jsi se rozhodla vlastně tohoto vyzkoušet, jak dlouho trvala ta psychická i fyzická příprava, jak to opravdu probíhalo mm -hmm. a jaký byl výsledek, co, jako, co jsi z toho vzala a Doporučila bys to každému, případně komu bys to doporučila, komu ne. Mhm. Že máme další hodinu? <laughs> to, hodinu už nemáme, ale... <laughs> no, tak vlastně uh, já jsem šla na tu ajavasku ještě předtím, než uh, v období, už to vlastně nevím kolik, 8-9 let, takže ještě v období, kdy to nebylo tak profláknuté a manžel, vlastně teď už je to 10 let, co byl poprvé a on si ještě uh, jako od té doby byl několikrát. Můžeš jenom na začátek říct, co to je? Jo, ajavaska je, je to liána, která roste právě v Ekvádoru, v Peru a parazituje vlastně na dalších stromech a říká se jí liána smrti a obsahuje dimethyltryptamin DMT v přirozené podobě a navozuje psychodelické stavy. A vlastně to DMT je látka, která se nám vytváří i v těle. Ano. Vlastně každou noc, když spíme. No a když tak. umíráme právě potom, tak se, tak se vylučuje úplně nejvíc. A nejedná se o drogu, jo, spoustu lidí... Um, to má spojené prostě s druhou. Je to, já ji beru s velkým respektem, úctou jako le, nebo terapeutickou rostlinu. Ona vlastně ještě, promiň, že tě přerušuju. Uh -huh. Spousta lidí právě tady na ty ajoaskové rituály chodí i z důvodu závislosti na drogách. Uh -huh. A právě ona má léčebné účinky právě pro ty drogově závislé a je tam. V Amazonii dokonce lékař, který má léčivé centrum právě pro drogově závislé a opravdu dostává ty drogově závislé z těch z jejich závislostí, ať už se jedná alkohol nebo klasické jako drogy. Takže pro mě je to terapeutická rostlina s velkou sílou, neuvěřitelnou a ty účinky jsou velmi individuální, nedoporučovala bych to rozhodně všem. Samozřejmě ty psychodelické stavy se dají navodit i dalšími různými přírodními látkami. Mně si ta Aja vysloveně zavolala, protože manžel byl v roce 2010 a já jsem jako o, to, o to jako neprojevila vůbec žádný zájem, ale když se mi narodila Eliška, měla nějakých rok a čtvrt, přestala se mi kojit, tak jsem cítila úplně, jak mě volá. Z nějakého důvodu. A jak, má, jak ten život ti dává různé signály, tak zrovna mě uh, napsal právě ten šaman, který vedl míšu, jako Čech, uh, Honza. A nějak jsem cítila, že prostě tam mám jet. A vzala jsem tedy sebou ještě dvě kamarádky, které to zajímalo a řešili si nejrůznější věci ve svém životě. A bylo to, jako pro mě osobně to byl. Tak posunující a silný zážitek, že jsem právě tam pochopila, jak jsem říkala na začátku podcastu, že vlastně to zdraví a te, ten náš život není jenom o tom uh, žití, přežívání, a, ale je to mnohem, mnohem uh, hlubší. A setkala jsem se právě tam s tou smrtí. Říká si Juliana smrtí. Ne všichni to zažijou. Jak to teda probíhá? Vlastně? Probíhá, to, probíhá to tak, že ta příprava vysadíš uh, maso, živočišné produkty, uh, tuky. Jako cukry omezíš vlastně všechno, chceš oslabit své tělo, tak aby ta rostlina měla co největší účinek na tebe. Jo? Takže týden nebo dva týdny předtím, než jsem tam jako jela, tak jsem vysadila maso, a potom v té době jsem, jsem vlastně ne, už jsem nejedla maso. Ale nemělo se jíst jako maso, káva, alkohol, všechny tyhle ty stimulující látky se vysazovaly, a potom v průběhu těch 12 dnů, tak jsme měli speciální jídelníček, který byl. Prostě nízkosacharidový, nízkotučný, bez soli, Jste byli bez masá. vodu asi, ne? ne jsme vodu, ale měli jsme tam třeba jako vločky, třeba jo, s, s vodou, ale bez, bez žádných prostě slazených věcí a tak. Takže prostě to tělo bylo velmi oslabené. Tady v tom tom každý den jsme chodili do pralesa, měli jsme různé očistné rituály. A prošla jsem si tedy čtyři, čtyři noci s ajavaskou a dvě noci s tabákem, který se popíjel a kapal do očí. A um spoustu třeba lidí na tu čtvrtou ceremonii už ani nešlo, protože víš, co, když bereš drogy, tak uh, máš nebo když třeba alkohol je mnohem větší droga podle mě, než ta ayahuasca, protože když se napiješ alkoholu, tak pro spoustu nebo když někdo kouří, tak pro spoustu věcí, pro lidí to je wow, to mi dělá dobře. Potřebuju vlastně nějaký odpočinek nebo od, čeho, od něčeho se um, takový prostě únik. je takový únik, no, ale ta ayahuasca to je tak tvrdá práce, že já jako normálně bych si to absolutně jako nedala, jako drogu, jo, protože Ono to je um, jako velmi tvrdá práce, takže se to pije, dostaneš takovou štamprli a uh, ono se to míchá, vlastně jsme se tam připravovali společně s tím šamanem, um, míchá se, míchají se do toho ještě další rostliny, podle toho, jak ten šaman nacítí, o, o jakou skupinku se jedná, kdo by si co měl řešit. Dáš si opravdu takovou jako dosti nechutnou štamprli uh, hnědé tekutiny, dosti husté, takže ti to tak opravdu leží v žaludku. A zhruba do 20 minut jsem, jsme, jsme byli jako v lehátkách, říkala jsem tomu vesmírné opalování, protože byla nos, ten rituál, byla jsem vždycky oblečená v bílém, abych uctívala tu rostlinu a, měla jsem jako, a šla jsem tam z, opravdu s, s úctou a s velkým respektem. Snažila jsem se nemít strach, i když ten strach tam je, jo, protože nevíš, co tě čeká, i když si to načte, že díváš se na videa. Do 20 minut zhruba um, začne ta javaska působit a někoho to zlomí jenom na té fyzické úrovni, že opravdu zvrací a prostě chodí na záchod s průjmem a tak. A nemá třeba žádné vize, je mu jako nesmírně špatně. A někdo, někdo někoho to hodí prostě až, že tak ulítne, že prostě se skácí na zem, je opravdu až jak kdyby ve stavu bezvědomí a ten šaman samozřejmě kontroluje tep, srdeční rytmus a tak dále a ten, ten člověk je úplně někde jinde, třeba čtyři hodiny. Já když to takhle poslouchám, tak si říkám, proč by tohle někdo chtěl přesně dobrovolně tak dělat. Je to, přesně tak. Ono. Je to jako velmi tvrdá práce. A potom asi velké procento lidí, to jsou takové možná dva nějaké, bych řekla, extrémy. A potom většina lidí má určité vize, nebo i když odlítneš, tak máš samozřejmě jako vize, ať už příjemné, nebo v mnohých případech i nepříjemné. A řešíš si tam opravdu samu sebe. A když třeba chodíš, já to srovnám, dejme tomu, s psychoterapií, jo? když ten terapeut s tebou hovoří a naznačuje ti, že tam jsou určité aspekty ve tvém životě, na kterém se měla pracovat, a to ego ti říká, ne, to není tak, jo? a prostě nějaký prostě výmluvy, tak ta aja ti tam hodí, ať už chceš, nebo jako nechceš. Ona ti tam hodí a musí si to v té dané chvíli jako řešit. Je to velmi nepříjemné, proto z toho jako zvracíme a očišťujeme se i na té fyzické úrovni. A um, potom samozřejmě ona te, te, ta, ten účinek jako vyprchává, ona k tobě promlouvá nejrůznějšími způsoby, ať už těmi vizemi, které jsou někdy velmi tak silné, že vlastně ty se staneš tou vizí, uh, opustíš to tělo a prostě staneš se určitý, určitou vizí, anebo, um, anebo prostě ti to jenom takhle za těma zavřenýma očima probíhá, jako když sedíš v kyně a díváš se na film. A takže pro mě to bylo velmi osobní, měla jsem tam třeba vizi právě smrtí mojí, mojí maminky a kdy za čtyři roky se to přesně odehrálo, já jsem s ní o tom mluvila, když jsem přijela z Ekvádoru a um, ona se jako rozplakala a bylo to pro mě jako velmi emotivní a to, že vlastně se to stalo úplně stejně, jo, že tak to prostě pro mého tátu, který to vlastně slyšel v tom roce, já nevím, 2012, tak to bylo jako neuvěřitelné, že jo? když si to sám nezažil a... Uh, takže bylo to, měla jsem tam spoustu jako vizí, to bychom tady byli že? asi jako další hodinu. Nemyslím si, že je to pro každého, je to prostě pro, pro extrémně senzitivní lidi, kteří třeba na ně jako špatně snáší byliny, jo, tak mm, nemyslím si, jako to by se tam asi jako hodně trápili. Uh, každopádně pro lidi, kteří jsou připraveni, kteří cítí to nějaké volání nebo uh, je to jako láká, ne v tom, Egoistickém pohledu, že já teda tam půjdu a něco si budu řešit, ale spíš v takovém tom um, respektujícím sám k sobě, rád bych se o sobě dozvěděl víc a prosím, pomůžeš mi, tak si myslím, že je to jedna z mnoha cest, jo? protože těch cez je samozřejmě hodně. A co to by teda konkrétně tohle dalo, když se podíváš na Evu před Ayahuaskou a mm -hmm, Evu po? A po mnohem dalo mi to mnohem čistší vztahy, uvědomila jsem si, že vztahy jsou na prvním místě v tom, kdy, když prostě pokud ti chci být zdravá, tak ty vztahy jsou velmi důležité, takže jsem si pořešila určité nesrovnalosti s mámou a jsem za to nesmírně ráda, protože když by umřela já, jo, tak bych to třeba nestihla, takže jsem na tom začala intenzivně pracovat, měli jsme pěkný vztah, ale byly tam určité věci, které prostě jsme si asi chtěli pořešit takže to jsem stihla naštěstí, za to jsem nesmírně ráda. Potom jsem pochopila, že bez té lásky prostě to nepůjde a na tom neustále pracuji. Myslím si, že my jako ženy s tím máme mnohem větší problém než muži, i když muži s tím začínají, začínají mít taky problém s tou sebeláskou. A, a právě jsem si tam uvědomila, Eva před a po, že to zdraví a prevence v tom mém oboru je úplně o něčím jiném, než což jsem se učila na lékařské fakultě. Že to je prostě úplně o něčem jiném a že musíme jít právě do té hloubky. Uh, Myslím, že tohle všechno se dá zvládnout i bez toho, aniž by si musela projít takovým, dá se říct, šíleným rituálem, že z tyhle věci člověk mm -hmm. může k ním dojít i bez toho DMT, bez té látky? Určitě se to dá. Určitě se to dá. Já jsem volila tuhle formu, jednak protože ta rostlina si mě vyloženě zavolala, za druhé, že už jsem měla elišku. A prostě není čas ztrácet čas, jak říkáme my v Ostravě. <laughs> a říkala jsem si, prostě, že nemám čas jako chodit na nějaké terapie nebo někde do tmy na sedm dní a tak dále. Takže opravdu jsem um, volila tuhle cestu, že jsem spojila příjemné s užitečným. Příjemné v uvozovkách. <laughs> příjemné to cestování mm. a samozřejmě ten prales, tu sílu toho pralesa s užitečným, tak, takže jsem volala tuto cestu a jak říkám, no, není to jako určitě pro každého. Já, jako když to tak poslouchám, tak mi to přijde na jednu stranu hrozně děsivý, ale na druhou stranu tam cítím přesně tu úctu jako i k těm tradicím, protože tyhle ty rituály, tam dělají prostě po stovky let mm -hmm. a i tu úctu přesně k tomu pralesu, k té rostlině. Musí to být úžasný zážitek, když seš v tom prostředí, protože vím, že se tyhle ajoaskové rituály dělají i jinde, ale třeba v nějaký místnosti někde, mm -hmm. že to, když se to nedělá konkrétně uh, právě v té uh, Jižní Americe. Takže mě to na jednu stranu taky láká, na druhou stranu mám z toho, jak říkám, respekt, strach a snažím se ty věci řešit teda tady. Mm -hmm. I my jsme se o tom bavili uh, loni s Honzou, vojáčkem. Který říkal, že si myslí, že je potřeba nejdřív si pořádně zapracovat tady přesně mm -hmm. a tam jec až na takovou jakoby, třešničku, protože nás teď třeba poslouchá spousta lidí, kteří řeší nějaký velký problém životní, mm -hmm. ale nesnažili se na, na tom doteď pracovat a řeknou si, jo, tak to mm -hmm. je pro mě řešení. Mm -hmm. Já nebudu muset nic dělat, ale pojedu tam, tam se párkrát pozvracím a vyřeší se to za mě. To, to rozhodně ne. A chci taky zmínit, že Eva před už si jako spoustu věcí řešila. Jo, takže Eva před uh, už si řešila stravování, už si řešila spoustu uh, vztahových věcí a takže už jsem tam měla svým způsobem odslupkovaná od spoustu věcí, jo? Mm -hmm. takže opravdu jsem tam neměla žádné uh, špatné vize, jakože bych... Uh, nějaké děsivé, jo? takže to bylo příjemné a vz, dokonce mě vzala i domů, tak tomu říkám teď domov, jo? protože a to mi nesmírně i pomohlo s, s tím, když někdo zemře, e, někdo z mých blízkých nebo i zvíře, tak vím prostě, že kam teď momentálně jdou nebo vím, myslím si nebo ukázala mi a je to tak krásné místo, že opravdu je to znovu zrození, že ta smrt tady e, je nejhorší pro ty pozůstalé, ale pro toho člověka samotného, pro tu duši, je to znovu zrození. Mm -hmm. O, já Teď chápu, že pokud nás poslouchá někdo, kdo o tomhle v životě neslyšel, tak si musíme myslet, že jsme se zbláznili. Já sama tenhle zážitek nemám, ale opravdu mě to přijde hodně, jako hodně zajímavé téma. Ptala jsem se na to spousty lidí, kteří ať už vyzkoušeli ten ayahuaskový rituál nebo to samotné DMT a všichni vlastně říkají to stejné a to mi přijde na tomto to nejzajímavější, že opravdu se dostanou do toho stejného stavu. Většina z nich říká to, že jsou všechno a nic, že se, že vlastně splinuli s vesmírem. Člověk, který to nezažil, tak si to velmi těžko představuje. Já si to třeba nedovedu představit. Ale že splinuli s vesmírem a vlastně pochopili, že jsou součástí všeho. A spousta lidí si tak přestala bát smrti. Že třeba moje sestra mi říkala, že její kamarádka to vyzkoušela, říká, že jestli to je to, co se stane po smrti, takže se nebojí, že mm -hmm. naopak jako se na to těší a samozřejmě mm -hmm. nespáchá sebevraždu, ale je to přesně takový to, že spousta lidí má opravdu největší strach z té smrti. Mm -hmm. Tak teď nám tady někdo zvoní do toho, to je možná už znamení, <laughs> že máme skončit. Uh, Evičko, strašně moc ti děkuju, že jsi dorazila, bohužel jsme nestihli uh, probrat úplně všechno, ale já věřím, že ještě někdy, uh, někdy Přijmeš moje pozvání a ještě někdy dorazíš. Takže ti moc krát děkuji za to, že jsi dorazila, bylo to strašně zajímavý a přeju ti jenom to nejlepší. Já moc děkuji za pozvání, Janí, a uh, jo, ráda, ráda přijdu, anebo taky se nějak uh, dokopu na nějaké podcasty. Jinak teda uh, my všechny, uh, všechny odkazy, kde ti lidé najdou, kde najdou i te, ty tvoje produkty, teď máš vlastně i mixéry pod svojí značkou, tak přidáme pod video na YouTube a. Uh, Případně tě lidé mohou kontaktovat tam. Jo, určitě, kontaktujte, nebojte se. Tak jo, díky <laughs> moc. Taky děkuji.